kámo, drž píčo! S tím mi někdo dočinou! Furt kámo mi píšou, nosíte někde, nosíte někde, vůbec celý kurvy spíčený! Nemají to do píči, jestli máš takový mindset! Kámo, tak nenávidím tyhle lidi! Co furt kámo brečí? Nosíte, já nebudu tohle hrát, nosíte někde, já píšu hrát! Ty pičo, kámo! Co se říkám, že takový člověk seš? A ještě na hraně nezaštát, ty už píšeš. Toč. Minus ty jsem mám. Kry si skurvený, kámo, ty lidi. Nevím, kam je spadla, chápeš?